Ahoj, opět se hlásí doktor Zed s dalším videem ze Hry City Skylines. Město se rozrůstá trošku. Lehce jsem něco přistavil trošku. Spíš jsem většinou zkrášloval nějaký detaily dělal a hrál jsem si tady, hele, upřímně nevím, jak nastavit tu dopravu tady v tomhle módu. Tady je omezení vozidel, jo? To ještě jako pochopím. Vybrat si segment, jasně, to pochopím. Oh, on člověk musí zazoomovat. Oh, fuck, okay. Proč na to nepřijdu, když natočím video? A přijdu na to, když... Ok. Já jsem asi týden furt tady říkám, jo, já to kliknu, dám takhle a tady jenom povolit všechny vozidla, zakázat všechny vozidla a aplikovat restrikce vozidlí na celou silnici. Tak ale kde si mám vybrat, jako, jak to funguje, jo? Kde si mám vybrat, jako, že tam nechci, aby tam jezdili nákladňáky nebo autobusy, nebo, jo? Říkám, jo, to nějak nefunguje, to je jedno. Tak to uděláme, hele, udělám to složitě, ale udělám to. A to, že vytvořím tady district, udělám to po staru, jak se to dělalo ve vanile, že jo. Udělám district přes celou tu silnici takhle a přiřadím jí vyhlášku heavy traffic ban. No, ono to funguje, ale je to opičárná, ale absolutně mě nenapadlo, ty bláho. Že to jde udělat jako že takhle, že musíte zazoomovat. Oh, a vydáváte jednotlivé pruhy. Oh. Takže já můžu zakázat tyhle nákladňáky jenom. A se divím, že ta hra ještě nerozlišuje jeden typ, protože tady jsou jednak nákladňáky, ale pak jsou tyhle ty vozidla. Tyhle ty jakože středně velké jako tranzity a podobně, jo? Taky ty zásobovací, ty dodávky. Ten zákaz je tady byl důležitý, protože tady jsem si hrál s několika věcma. Jednak tady jsem zkoušel dělat kruhový objezd a to absolutně jako... to nešlo, to se zasekalo ještě víc než tahle křižovatka. Tady se to začalo zasekávat tak nějak brutálně. Hlavně já nevím, proč mi nefunguje. Já mám stažený mod na přechody a já nevím, kde je. A tady... Já jsem měl kdysi starý mod na přechody. A to dalo, tady když jsem otevřel cestu, tak tady to přidalo možnost vytvářet přechody. A ten mod už asi nemám a mám nějaký jiný. A když se podíváme na to crosswalk, tady není. Outline color, surface painter, building themes, extra. Tyjo. A přitom jsem koukal do workshopu a mám ho stažený. Možná jestli přes tohle to nejde dělat. Jedou značky. Tady křižovatky. OK, tak nevím, jo, mám mod na přechody, ale nemůžu dělat přechody. Co je tohle z toho? OK. Možná jestli je někde tady, v tom není, to jsem koukal už, jo. Co je tohle? Four lane sidebar. To je nějaký asset, nebo z workshopu něco staženýho. Dobrá, takže to tady tak nějak jako, je to zasekaný furt, ale co se dá dělat. Tady jsem udělal takovou jednu blbůstku. Proč tady parkuješ, ty joudo? Ti zakážu tady parkování. Takový podjezd, který vás napojí rovnou na tu dálnici, protože lidi, co chtějí jet odsuď rovnou na dálnici, tak aby tady neblokovali ten, ten kruháč a tohle to se mi brutálně teďka zasekalo. No je to sranda, hele, když se podíváme na tohle. Je to. Tak některé věci jsou strašně, třeba tady jako to vypadá docela plynule, že jo, ale je to úplně rudý jak trenkýstý na hradě. Ale vypadá to docela v pohodě. A tady je to zasekaný vždycky, ale tady je to v klidu. Dobrý. Myslím, že tady jako nikde není zase taková extra nějaká bída. Tady mi parkujou, tady jim zakážu parkování normálně. Metro jsem přidělal, je metro tady, vidíte to.
Metro máme, ale myslím, že ho za stolik jako nevyužívají. Nějací lidi tím jezdějí, to jako zase, to zase jako, počkej, proč si nemůžu dostat? Jo, protože já mám tenhle přehled, bych se musel dostat sem na tohle, že jo. Počkej, můžu se, jak chytnu ty vlaky? Já chci chytnout ten vlak jenom, do prčic. A jednak se podíváme tady, kde to je metro. Moc lidí tam nečeká. Ono jezdí 3 metra. Možná by stačilo, jo, by stačily 2. Bohatě. Zmizelo. A ještě jsme vyměnili. Tohle z toho. A. Tak. Ježíš, co se mi to radili? Jo, ty univerzity snížit ty finance, to byl dobrý nápad. To, na to vždycky zapomínám, na tohle financování tady. No, protože tady je moc lidí. A ono, jako ty jim budu muset skrouhnout spoustu financí, protože oni tam mají velké možnosti. Počkej, kde se to skrouhává, ale já jsem si s tímhle nikdy budget, v budgetu, ne? No počkej, ale to je obecně na všechno. To je na všechno, to se nedá. To já nechci jako všechny školy, já chci jenom určitý typ školy. Já chci jenom univerzity a střední školy, nechci základní školy omezovat. Tohle omezuje úplně všechno. No, ne, to nechci. OK, tak nic, no. Dobrá. No, tady vznikl park, krásný park, s kavárnou, s živým plotem. Tohle se mi líbí takhle, jako když tady uděláte takový nějaký hezký detail v tom městě. Nevím, co tady děláš ty hovadové s tím autem v tom parku, táhni. Jo, ještě jste mi dávali nějaký mod, ještě, jo, a to jsem si zapomněl stáhnout před tímhle videem. To musím stáhnout pak někdy, se na to vzpomenu. A je fajn tohle z toho. Tohle by měl být asset nějaký, ne? Midrise condo. To vypadá hezky docela. Hele, tady vám chybí nějaký strom, lidi. Tady je to taky prázdný strašně. Něco menšího takového. Jo, máme takhle jeden. To je velký moc. To je malý moc. Ježiš, to je ještě menší. To je moc velký. Ty vole. OK, aby šlo. Tak, třeba takhle jenom. A tady jsou taky 3 výrazně barevné stromy. To je fajn. No, takže to. Udělal jsem neskutečně mega projekt, který absolutně zatím nevyužitej a ani možná nikdy nebude, a to je tahle sto. To je typický. To je typický city podle doktora. Tunel, který vede tady skrz tohle, tady přes tohle, tady úplně nádherný, jenom symetrický nájezdy na dálnici, což není ani dálnice, ale to prostě normální silnice. Úplně nádherný, je to rovný, jo. A vede to sem a samozřejmě to nikdo nevyužívá. Ale oni budou muset, až jim zakážu jízdu po městě. Zatím teda ta doprava je podle mě převážně odkloněná tady přes tohle sto. A jezdějí tudy má. Že to uvidíme. No tady musíme dodělat tohle. Tady musíme dodělat tohle. No a máme ropný průmysl. A nějak jsem zapomněl vlastně, že ropný průmysl tak nějak je finitní, že mi to bude žrát ty suroviny a už tady docházejí. Už tady začínají docházet, takže se tím moc tady jako piplám. Moc se s tím piplám. A ono mi to vydělává dost těžký prachy. No máme 2,5 milionu, nevím co s nima. A to je jedno. Tady máme protipožární. Mezi dálnicemi. A tady jsem vytvořil nějakou dálnici. Jo, to mám taky to mám nějaký mod na to symetrické stavění těch silnic takhle vedle sebe, ale nevím, jak ho, nevím kde, nevím, jak ho využít. A tak jsem se to snažil postavit co nejpřesněji, aby to bylo symetrický vedle sebe. A no. Takže tak. Tady někdy uděláme nádraží, ale zatím nevím. Zatím nevím, tady se nám něco vylepšuje. Jak jsou na tom ty baráky vůbec? Chybí jim pátý ten.
Musíme zvednout hodnotu země, což umožní budovám upgrade parky a náměstí a dobré služby v kolem. Ještě jsem nedodělal vůbec ani tenhle ten městský park velký. Můžeme dneska trošku něco s tím udělat, ale hele, já tady budem cheatovat normálně. Použijem můj cheatovací park. Tenhle ten myslím. To dáme sem. Boom. Boom. Tam je cesta už, tam se to nevleze, tady je cesta. Boom. To krásně, tady vznikla zase nová čtvrť. Sázíme všude, kam to půjde. A nevím, jestli to je on vůbec. Asi jo, asi to je on. Asi to je on. Co tady, ty vláho? Co, po čem je poptávka normálně? Já vůbec nevím, jak jsme na tomhle. Zdravotnictví. To vypadá docela dobře. Hasiči. Wow. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Já jsem musel normálně udělat ty. Tady vrtulníky, pač. Hořily lesy. A oni se tam neměli jak dostat. To mi tady hořelo, půlka věcí mi tady hořela. A policie je asi v pohodě. Policie tak nějak potřebujete nejméně. Přijde, že tyhle ty jako věci, tyhle mechaniky v té hře nejsou moc využitý. Nebo nevím, no. Jestli... Že jediná hra, se kterou se to dá vlastně úplně srovnávat, je SimCity, že jo? Nebo existuje ještě nějaká jiná podobná hra? Řekněme na stejný úrovni. Já si nejsem úplně jistý, jestli něco takového jako... jestli něco takového je. Oni chtějí obchody furt. Oni chtějí furt obchody, chtěl by to nějakou obchodní čtvrť. Máme vyloženě nějaký distrikty obchodní? Myslím, že jo, ne. Tady jsou nějaký commercial specialization. Ale to jsou jako dovolenkový, takový turistický, odpočinkový a organická a místní produkce. Jesus. Tohle se jako kliká na něco? Nebo jako kliknu na to a ono se z toho stane ten... No, asi jo. Já tady potřebuji udělat, tady uděláme distrikt. Sunset Park. Z tohohle taky uděláme třeba... To budeme mít takový jako samostatný čtvrtě tohle z toho. Highland Heights. Highland Heights. OK. A tohle z toho bude celý takhle. A mohlo by to být celý takhle, až sem. A, to by šlo. Jak se to jmenuje? Highland District. A to je docela nuda, jako. Mohli vymyslet něco lepšího. A tady budou bydlet taky zbohatlíci. Maple Park. Nevím, tady. Přemýšlím, jestli tady uděláme ještě baráky vyloženě u té řeky. Jako nějaký. A myslím, že to jste neviděli, tu lávku. To jsem udělal tady lávku. Ta se docela jako šikla. To lidi využívají jako strašně moc. Tyhle věci docela dost usnadňují ten pohyb v tom městě. Tyhle různý cesty, lávky, cestičky mezi čtvrtěma a podobné věci. To je vyloženě strašně důležitý. Takže to zredukuje, si myslím, dost jakoby ten binec. Nevím, jestli vyloženě dopravu možná asi jako... Nevím, jak to tam mají nastavený. Jestli máte lidi, kteří prostě za každou cenu nevyužívají, nebo nemůžou třeba, řekněme, využívat automobilovou dopravu. A teda budou vždycky chodit pěšky. A nebo jestli máte lidi, kteří prostě...
se rozhodnou jít pěšky, pokud to bude kratší, ta vzdálenost. Je to možný, že třeba... Když... My vytvoříme takovouhle nějakou lávku a oni budou vidět, že je to kratší, ta cesta přesto, tak prostě vezmou za vděk spíš tou lávkou a půjdou pěšky, než aby jeli autem. To nevím, jak je to tady v tomhle smyslu udělaný. No. Je čističky vody. Jsem udělal tady takhle. Abych tady udělal tu. Já bych tady udělal normálně nějakou obchodní čtvrť, ale oni jsou docela hluční. Já tady udělám spíš kancly asi. Mně přijde taky lepší k těm barákům normálním dávat kancly. A přemýšlím, že udělám normálně celý to tady zastavím. Celá takováhle boom. Celý boom, tady bude boom. Takhle. Se divím, že ty kancly jako nevydávají nějaký větší nadměrný hluk, řekněme. Tak. Tomu průmyslu, ten tady dochází, tady nejsou to, nemají co těžit, myslím, že no. A to prdím, to teďka řešit nebudu. Mně se úplně ten, jako... Ty Industry DLCčko je asi jedno z mých nejméně oblíbených. Nemám ho moc rád. Přijde mi jako, že přidalo to další prvek do hry, kterýmu se musíte věnovat. Nebo jako asi nemusíte, no. Můžete se na to vyprdnout, že jo? Okay. Oni vás do ničeho nejmutějí v podstatě, že jo? Můžete si to vypnout dokonce to DLCčko, proč ne? Ale když už teda máte to DLCčko, tak jakoby si to musíte věnovat nějak. Nebo asi, že to vydělává peníze, že jo, docela slušný, tak proč ne? Ale že to není zas tak jako úžasně udělaný DLCčko, tam jako toho moc není. A to, co tam je, je takový jako slabý. A ještě jsou tam takový jako, ještě tam je drobný bug, který mě trápí už od té doby, co to vyšlo a samozřejmě neopraven. On to není jako úplně bug, no, spíš mě to štve, že to není udělaný jako jinak. Což jako není bug, no, to je pravda, ale... Ten průmysl je prostě takový pro mě jedno z těch zbytečných DLC v téhle hře. Možná... Jestli to někdy nějak jako zlepšej, vylepšej, jestli to posunou nějakým způsobem dál, nevím. Možná potom to bude za něco stát. Teďka aktuálně mi to přijde jakože... To je jenom otrava taková a není to jako... Všechny ty průmysly jsou stejný, ve všech jsou stejný mechaniky, nebo mechanika, která spočívá v tom, že musíte mít dostatek zaměstnanců a dostatek produkce, abyste to levelovali. A tak dále, až do levelu 5. A vlastně máte tři základní nějaký suroviny v tom. Jednu, kterou vlastně produkujete a vyvážíte a pak z ní děláte další dva produkty, které zase vyvážíte nebo pomocí těch jedinečných fabrik využíváte na nějakou produkci. Co je ovšem jako pro mě třeba nedostatečný, je ta možnost ovládat tu produkci nějakým způsobem nebo ovládat možnosti jako vývozu. Že si nemůžete pohrát s tím. No nevím kde. Myslím, že to tady není ani. Že prostě nemůžu tady říct. Ale my produkujeme 213 tun polí, nebo crops. Z toho 174 tun vyvážíme. 21 tun používáme na výrobu mouky a 19 tun na produkci nebo pro chov zvířat. Že? Přesto, že máme takovouhle obrovskou produkci,
těch polí a je obrovský a všechny ty sila tady, které jsem postavil a hned jak jsem je postavil, jsem je zaplná empty, to znamená vyprazňovat, to znamená cílí, to je napsaný, cílí na to, aby vyprazňovali sklad prodejem těch surovin. Tak přesto jsou plný. A přesto, že všechny jsou sklady, jsou všechny sklady jsou plný a máme obrovskou nadprodukci, to vidíme, že 213 produkujeme a pouze 21 tun jde do výroby mouky, tak ty výrobní tý mouky mi dost často hlásej, nemáme dostatek surovin. Tak nevím, kde je chyba. No chyba je v tom, že málo nákladňáků, ale daj si ty nákladňáky nějak jako, můžu jim zvednout asi budget možná, ne? To je průmysl. Čím zvedneme budget na 120%. Zajistí mi to víc. Jenže mně přijde... Počkej, to je starý průmysl. Ne, to je to, ne, to, to, tohle. Tady máme, to je nový průmysl, ale tohle z toho... Tohle je extractor, processing buildings, unique factories and fishing related. OK. Industry areas, fishing industry. OK, OK. Jestli to zvedne množství aut, který jezdí. Že třeba tohle, to silo je z 90% plný, ale 29 nákladňáků je prostě využitejch. Možná postavit další sila, která další nákladňáky a čím víc sil bude, tím... Zkusíme další sila, tady uděláme další sila. Nevím. Tohle úplně nevím. Taky jako... Kolikrát si říkám, ještě bych mohl se podívat, co tady je za budovy. Další mimochodem. Large barn, industry raw materials, crop store, building can be placed outside. Barn, to je jako silo. To je jako silo, ale... Počkej, to postavíme třeba tady, tady je málo industry, nebo to zemědělství, tady postavíme takhle. Na to nebudu mít lidi, jo. Co je tohle z toho? Milking parlor. No to je to samý, to prostě vyrábí jenom... Jo, vy tady máte různý typy jako... typy produkčních budov, ale všechno si je to zredukovaný pouze na crops, maso, crops, meat a co tam bylo? Flour, mouka. Farm maintenance building. Zvedne kapacitu budov. No já úplně nechci jako zvednout. Máme to někde postavený tohle? Možná ne, co ani. Vleze se mi to sem ještě? Nevleze. Postavíme to sem třeba. No to je stejná věc jako... Já to mám to postavený tady. Okay. To je stejná věc jako tohle. To zvedá efektivitu. Možná tam prostě musím postavit víc z těch efektivních... Z těch budov na efektivitu, nevím. Hele, tyhle ty sklady dáme to na empty. Prostě ne fill, empty. Všechno to vyvážejte. Uvidíme, já nevím. Uvidíme, co to udělá. No, tady myslím, že by mělo být i tady metro? Zavedl jsem sem metra? Myslím, že jsem sem zavedl metro, ne? Parkoviště. Tož jsem slepý. Tady je metro. Tak, aby ty lidi, co jezdí do té zemědělské oblasti, tady měli to taky hnusný metro, no. Obestavený. Tady je to celkově taky hnusný, tady se mi to moc nelíbí, ta čtvrt, co jsem tady udělal. Já jsem tady chtěl udělat, já mám totiž stažený aset na náplavku. Na konci myslím. Nebo ke konci je to někde, to je tohle? Jo. Jo, ono se to bohužel k ničemu jako nesnapuje. A ono to vypadá docela jako dobře, ale to musíte jako k tomu, ani samo k sobě se to nesnapuje, takže to musíte nějak navázat takhle. Což vznikají takovýhle jako divný předěly, což je blbý.
Ale co je nejblbější je, že vzniká takovýhle hnusný parkoviště tady. No. Což se mi nelíbí. Jako takhle to vypadá docela pěkně, jako bych to docela jako přežil, možná bych přežil i tohle z toho. Ty stromy jsou tam strašně pěkný, lavičky, ta dlažba, všechno prostě, ale tohle to je otřes. No. Takže jako ne no. Se tady zrušil tu svoji cyklostezku, kterou nikdo jako cyklostezku nevyužíval, tam k tomu jsou ještě nějaký pravidla, myslím, že k těm cyklostezkám. No, takže to je jako vždycky jaký problém, no, ale tady vám udělám velký strom. Tak, tam vás budou ale větve to mlátit do ksichtu, tady máme takhle jeden strom. Tady uděláme takhle druhý strom. Tady uděláme takhle další strom. Tady uděláme takhle strom. A uděláme takhle strom. Samý stromy všude. Wow, tady to vyrostlo úplně neskutečně, tyhle ty baráky. Tady bych možná zadal tyho high-rise ban, aby jsme zakázali tyhle ty obrovský věžáky vedle. Teď to úplně zastínuje tenhle takovýhle domeček tady, lidi mají. Kurňa, teď se mi to bourat nechce, ale... Oh, tady je knihovna. Veřejná. Domov důchodců. Super. A tady je obrovská kolona nákladňáků. Hledajte se. Ne, já to zakážu. Já jim to zatrhnu. Tak vyzkoušíme ten mod, ne? Ban. Počkej. Dá se to prodloužit? Já musím, ok. Děláme to takhle. Boom, boom, boom. Apply whole road. To aplikuje tohle, že jo? To samý zde. Dělám vůbec dobře tohle. Apply whole road. Ok. A když uděláme tohle, boom, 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 apply. To jde vždycky do další křižovatky, ok. Tak uvidíme, co to udělá. Nemám chuť prostě celému tomu distriktu zakázat dopravu, že jo? To je jednoduchý. To bude jednodušší, než tohle to jako dělat. Tady klikat na... Oni zmizeli ty auta. Oni se despawnovali. A oni by teoreticky měli začít už využívat jako tohle, ne? Zjistili, že jako nemůžou jet tady. Tak ti, kteří přijíždějí odsaď, tak využívají tohle, to je jasný. Ale ty, kteří přijíždějí odsaď, tak by měli začít využívat tohle, uvidíme časem. Tady upřímně nevím, co plánu, co myslíte. Já jsem furt chtěl ještě udělat ale jednu věc a to jsem chtěl nějak zkusit jako, ale teď už nevím, jak to tady navážeme. Tady bychom mohli navázat kanály nějak udělat, co? Tady jsou na to nějaký nástroje. Jako chtěl jsem udělat ve městě nějaký prostě jako kanál. Teď já nevím, kde to tady jsem viděl. Mně to přijde, že ono se to mění furt. Tady myslím, že jsou kanály. Tak. Medium. Jak to funguje? Teď bude velký. Tady jsem teda chtěl udělat dřevařský nějaký průmysl, ale na to dlabu. OK. To je možná moc velký, tyjo. Shallow. To je jako... jako mělký, že jo. Chuj. A to je jako chodníček kolem? Nebo co to je? Už se nemůžu udělat toho. Shoreline required. To vytvoří... Počkej, jak to smažu? Okay. Flood wall. Hele, už tam teče voda. Je. Doktor si hraje s vodou. To dopadne To nemůžu smazat. To dopadne velmi dobře. Ale jak to uděláme tady? Tady bude čtvrť, to je jasný. Tady bude velká nějaká čtvrť.
A já bych to vedl i dál. Tady uděláme velký kanál. A z toho povedou malý kanály. Vezmeme tenhle médium, navážeme to na to. A ať to není tak jako strojový, tak to uděláme takhle, jako to zatočíme. Nemůžu. OK, tak to uděláme jinak, zapauzujeme to. Hej, proč to nemůžu? Protože jsem byl opatro níž. Jasný, už vidíme, už jsme doma, tak. No, a tady vytvoříme takhle jako tak. A teď samozřejmě by bylo dobrý, jako kdyby ten kanál někam jako vedl, že jo? Přece jenom nemůže být kanál, který vede jako odnikat nikam. To je takový hloupý, že? Takže můžeme vytvořit jako nějaké jezírko? Wide Deep Canal. Asi budem potřebovat takovýhle nástroje na to nějaký, ne? Tady můžeme dát vodu. Surfistu, to nechci. Tak pravděpodobně tohle. Ježiš, to bude výborný. Brush size. OK. A teď nevím, jestli... Jo, pravím, OK. Hele, tady bychom mohli dělat nějaký jezírko, ale počkej, brush strength, jako trošku mě... Ale ty vole, já se nechci prokopat do Číny. OK, jemně mi ho tam terraformuji. To je dostatečně hluboký jezírko asi. Kráter, ty král. OK. To těm kachničkám bude stačit asi, ne? Tady máme tohle z toho. Jsou balvany nějaký. Balvany tady uděláme. Okay. Já tam můžu udělat vrak lodi, tam bude. Na dně. To je docela dost hluboký. Jo. Možná to zvedneme trošku. To je zbytečně, aby to bylo takhle hluboký. Ježíš, co to bylo za hru? Kde se dělají taky takovýhle úpravy. Ale přijde mi, že vždycky, když jsem se tam pouštěl do něčeho takovýho, tak jsem strašně rychle zkrachoval, protože to stálo těžký prachy, já jsem si to neuvědomil. Mě to stálo úplně neskutečný peníze. Tree things, nature things, and the third thing, bird things. The homes of native birds are being destroyed at an alarming rate. That's why our goal is to give a birdhouse to every bird on earth. Humans stop living. Ale jako nerad bych vypustil celý tohle. Tak zkusíme udělat jednu věc. Můžu přeskočit tu reklamu? Nemůžu. To je tak skutečný svět. You can either be part of the problem or you can be with us, the Forest Foundation. Source level? Jak se to používá? Počkej, water capacity. My, já jsem minule omylem vyvolal, jsem se tady s tím hrál a já jsem vyvolal takovou menší jako vlnu tsunami, jo? Takže... teďka opatrně. Sakra, kdo se to vylejvá. No. Zpátky. Možná dáme... Vyskne celá ta leta. Celý tohle jezero, neboha, jo. Tady dám nějaký další water source. Už jak se to používá? Mně přijde, že to jako nic nedělá. A předtím pak se tam spustila nějak voda, ale nevím jak. Jo, ono to furt jako produkuje tu vodu, dokud to nevypnu. Au, asi. Že jo. Au. Už tady začíná být sucho. No. Jo. Třebujeme víc vody. Nějak se nám to tady
Oh shit, to vysychá všechno. OK, dobrá, tak s tím si budu muset ještě pohrát. Pro dnešek to bude asi všechno, pro jistotu. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z RCT Skylines. A pokud se vám líbilo, tak dejte prosím like, nebo napište komentář, jak na to. A my se uvidíme zase někdy příště. Tady ta dálnice někam povede, ale nevím ještě kam, možná dostracena. Tak. Potřebujeme spoustu vody. Tak čau.